Pořadí pátý ze šesti letošních plesů, které se konají v Dolnobojanovickém obecním domě, patřil dětem. A to nejen tak ledajakým. Na tanečním parketu si dali do staveníčku nejmenší krojovaní. Ti se ale nedali zahámbit a svým rodičům a dalším návštěvníkům dokázali, že se dospělým v tanci přinejmenším vyrovnají. Co tady máme dneska za akci? Dneska tady máme dětský krojový ples. A je to první z plesů, který se v Dolních Bojanovicích koná? No, v letošním roce budou mít celkem 6 plesů, ale tady tento dětský krojový letos vlastně pořádáme už po 15. A kdo vede děti, kdo je to naučil? Tak teď právě nám vystupuje dětský folklorní soubor Slunéčko pod vedením Petry Sklenské a Gábiny Komosné. Co to takové? Nejmenší děti vlastně, od 4 let asi, tak do té 3., 4. třídy. Podle jejich slov je v obci asi 150 krojovaných dětí. Kroje se totiž v rámci rodiny dědí z generace na generaci. K tanci děti doprovodila domácí dechová kapela Šohajka, která hrála valčíky, polky a doprovodila také dětský národopisný soubor Slunéčko pod vedením Jitky Nedvědické a Anny Kopečkové. Své vystoupení předvedly také děti z mateřské školy, se kterými nacvičovala Dita Bílíková. Dětský krojovaný ples vznikl už před 15 lety a od té doby má své nezastupitelné místo v kulturním kalendáři obce. Před 15 lety vypadala situace v Bojanovicích taková, že nebude žádná fašaňková zábava. Dřív byly před takový 40 lety byl fašaňkový den i v neděle, ale i pondělí. Někde na Horňácku se slaví úterý. A tady kasa už prostě naznala, že tam chodí málo lidí, že žádný fašaňděle nebude. A tak mě to nesmírně mrzelo, tak jsme se domluvili, že pokud KDU dělá velký krojový ples, tak aby jsme podpořili i tu mládež, tak jsme se rozhodli, že uděláme dětský krojový ples. A jsme tomu rádi a stala se to jakási tradice a 15 let už trvá. Máme zájem, aby tady byli co nejvíc účastní bojanovské děti, aby ten folklor v těch Bojanovicích narůstal, vzrůstal právě od těch malých dětí, protože vidíme, že to má jakousi tendenci minusovou, negativní. A myslím si, že se nám to pomaličky daří. Určitě, když někdo přijede přes polní, tak ho rádi přivítáme. Ale vážíme si všech lidí, kteří s dětmi trénují, protože je to velmi obětavá náročná práce. A stejně tak si vážíme maminek, babiček, které chystají kroje. A trošku mě akorát mrzí to, že se to nesetkává až s takovým zájmem, že na Bojanovice by tady mělo být 350 lidí, sal by měl praskat ve švech, babičky by měly nabízet prostě fašaňkové milosti, anebo koblihy a mělo by z toho být taková příjemná neděle, příjemné pobavení. Přestože bylo v obecním domě všude plno dětí v pestrobarevných krojích, podle Václava Salejky je to stále málo. Myslí si, že by mohlo pomoci založit slovácký krůžek, jako je tomu v okolních obcích. Krojí je tady mimo hodu už jenom krojový ples a tento dětský krojový ples, potom je tady zarážání hody, které bývá spojeno se zahráváním hodu. Ale ta účast není taky nikterak velká. Asi to bude stát za to, zamyslet se nad tím, založit slovácký kroužek, tak jak to dělali v obcích, když tam byl ubytek krojové mládeže a podařilo se jim to třeba v Šardicích nebo ve Václanovicích. Chodí hodně dětí, mládeže i dospělých v kroji. Možná můžeme závidět i třeba Strání, včera tam byli od nás lidi na fašáňku a tam třeba, když se sejdou padesátníci, mají stras, tak přijdou všichni v krojích. To je u nás nemyslitelné. Ples si ale nenechal ujít ani náměstek hejtmana Jihomoravského kraje Stanislav Juránek. Jsme velice rádi, když se cokoliv dělá pro mládež a pro děti, a obzvlášť, když je to spojeno s folklorem, jako je to dnes tady v Dolních Bojanovicích. A vy navštěvujete tady ty akce? Velice rád, protože to, co je největším pokladem Jihomoravského kraje, tak jsou tyto děti. Tady jak v Dolních Bojanovicích, tak jak i na celém Slovácku, a i v těch ostatních oblastech, které Jihomoravský kraj má. Stanislav Juránek se ale letos chystá do Dolních Bojanovic ještě jednou. Bojanovice se nedají letos obejít, protože budou mít 820 let od první zmínky o Dolních Bojanovicích. A kdo má 820 let, já teda jsem chtěl zatím přát nejstarší ženě v Jihomoravském kraji a té bylo 110, takže
teď, když budu přát všem Bojanovičákům k 820. výročí, tak si myslím, že to bude skutečně rekord, že to je veliké číslo.